Úplně jiné pozice, než jsme se učili, vole. Přesně. Hej, teď to přijde, teď to přijde, hej, teďka. Na špičky, holky.
sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Ptačí chřipka po 10 letech zasáhla Česko. Vysoce patogenní typ viru byl zaznamenán u chovu drůbeže na Jižní Moravě, a to v Moravském Krumlově a v Tovančicích. Neptačí chřipku podlezli také na Vltě, a to ve Znojemsku. Thank you.
tam omylem udělal, měli fantastický program. Ještě Román! A za to, že nebyly probíhačky. Výborný! Protože nebyly, protože nebyly, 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 co mají dělat, nebo?